Čau, dneska hrajeme těžkou mapu s popcornem. Těžký mapy jsou to, co nás baví. Tahle by měla mít 19%, což může znamenat, že bude pěkně jednoduchá pro nás, anebo taky pěkně složitá. Zjistíme to, hoďte každopádně like, pokud ještě nemáte odběr. Co děláte? Kde je 128 000 odběratelů? Ha? A pokud tam už je 128 000 odběratelů, tak bychom mohli hrát 1 280 000 odběratelů. Okay. Tak jo. Velké cíle. Velké cíle, ale tak jako 1 milionový kanál jsme už zvládli, tak druhý bychom byli zvládnout tak nervu, jako. Hele, GTA 6 tady bude prostě dlouhou dobu. Je to tak. Burger shot na zadku, to mi připomíná, že nám lidi poradili, kde se nachází Šáša Burger. Ano, že byl přesunutej, takže ty se nemusíš stresovat vůbec. My za tebou klidně přejedeme do Příbramy a můžeme ho společně ochutnat, jestli chceš. Jo, můžeme. Ještě je mám hlad? Že by si s náma dal, no jasně. Že by si s náma dal video na Mám hlad kanál. No jasně, může bejt. No tak jo. Tak my přejedem, kdy máš čas. Zní jako deal? Já nevím, zítra? Tak jo. Jo? Jako zítra fakt můžu? Jako teoreticky bychom asi mohli zítra přes ten dorazit. Nice, no já jsem to na základě toho hledal. Jasně. A dokonce už na Google mapách mají i jako fotku nový provozovny. Aha. Takže super, ono, nevím, kdy jsme to natáčeli, ale to je jedno. No prostě zítra klidně, dopo. No, tak jo, tak se povedou domluvíme. Na obídek, tak jo. Přijdeš tak předem na obídek, přesně. No, jako aspoň ti předám výhru, my jsme se totiž s popcornem tady vsadili. Nemusíme brát podstatu sásky, ale jakoby, no jako můžeme to říct, já jsem to ti říkal v mých plánech. Bylo to o tom, že jsme se takhle bavili, on říká, co děláte zítra? A říkám, no nic, jdeme se podívat na dětský den do Chánova. A on říká, jo jasně. A říkám, ne fakt. A on, jo jasně, tak si to užijte. A říkám, tak se pojď vsadit. A vsadili jsme se o kola Dots Hanzo, protože tak. Prostě... Promiň. Jo, děkuju. Protože Dots Hanzo jsou takový jakoby... Pík tunerství, podle mě, jo? Je to tak. Je to něco, co by si Marek Valášek dal na auto. Je to tak. Je to prostě přesně něco, co by si dal někdo jako Marek Valášek na auto. A já doufám, že teď jsme neurazili nikoho, kdo ty Dots Hanzo na tom autě reálně má. Snad ne. A pokud prostě jako byste to nevzal jako urážku, tak je to v pořádku. Tak vám přejeme vaše Dots Hanzo, protože já je budu mít taky, protože jsem tady tu sázku vyhrál. Je to tak, přesně tak. Ježišmarja, já mluvím a nehraju. Čeká nás 10 checkpointů, to by nemělo být vlastně ani těžký, co? Není to tak strašný, ale Volorite tady s tímhletím autem je celkem pain. Přijde ti? Ne, že ne. No, tak dal jsem si první pokus a jako nic to nedrželo. Jo, ty už jsi na Volorideu a jsou tam s tím doufám nějaký přehozy. Zatím nevím, ježiši, protože to bude trápení s málo výkonem. Tak budu trochu Krizovečka. No, byla tam lehká krize, ale krize byla za, že... Já to prostě buď nedoskočím, nebo to přeskočím. Já tohle z toho nemám rád. Kolik jsi jich zakoupil? No, zakoupil jsem sadu do Dots Hanzo. Ty jsi zakoupil? Ano, mně přišlo, hele, takhle. Já jsem prostě ty kola našel a říkám, hele, oni celá sada stojí méně než prostě jako nový jedno kolo. Jako fakt? No. A říkám, hele, tak zkusím, viď? Pán byl docela zdaleka, neměl jsem tam cestu a pán měl čistě náhodou cestu do Chomutova, kde jsem se nacházel. Jasně. Taky čistě náhodou. No a potkali jsme se prostě na pumpě, předali jsme kola, předali jsme peníze a jsem v tuto chvíli fyzickým vlastníkem Dots Hanzo kol. Jsou i s gumama? Nejsou. Bez gum. Ano, ale jsou... A velikost? No, jako... 17 jsem tě vzal. Tak máme dát třeba na BMW E46? Můžeš, protože na něm ti jich nebude líto, až uvidíš, v jakém jsou stavu. To mě dost překvapilo. Jsou v hrozném stavu. No jsou celkem, vole, pinknutý všude, jako. Ale už, vole, když jsme tam byli na té benzínce, tak mi bylo blbý mu říct, pojďme se na to vykašlat, ale... Nevím, pána, byl mladšího věku možná, no ne až tak mladšího věku na Honzu Hroudu, ale na hlavní kanál asi možná. Dobrý. Ne, kámo, já jsem se nerozjel dostatečně na ten, já jsem tam doskočil. Aj. To je hnusný. Jo, je to taková devatenáctka tady, cítím to prostě, že není to
tak hrozný, aby to byla prostě třeba 10%. Ne, a ten, ten nepříjemný. Ne, ne. Říkáš, ne. Že jsi taky nedoskočil? Já jsem přeskočil checkpoint. Já nebudu vůbec nic říkat. Já jsem až tady s tebou. Ne. Tohle je hnus. Je to hnusný, jo. A neříkal, na čem to měl předtím on obutý? Tak to mi neříkal. No on totiž... Nemluvil. Já jsem... No mluvil. On prý, no co to bude teda, já jsem mu říkal, on jsou teda docela jako horší, než jsem čekal výrazně. A on, no tak ale na auče to bude dobrý, záleží na co to budete dávat. Říkám, no já na nic. A on, a já, no to, já to mám jenom jako sásku. A on půjde, koukal. Jakože jsem zhánil kolasos prostě jako. A on tam byl s nějakým jako známým, asi to vypadalo. A já jsem šel prostě do auta pro peněženku a to a slyším, jak tomu druhýmu říká, hej vole, on to má jako nějakou sásku. Hej, jak to jako myslíš sásku, jako že kdo bude mít hezčí kola, nebo? Nevím. Ty jsi toho rovnou? Jo, jo, musíš. Proč mi to neřek? Kecám, ale, no, užiju si tady, no takhle, já budu hodnej. Ne, ne! Já jsem tě chtěl chytit. Proč mi to? Chápeš to? Ty jsi na mě vytvořil úplně strach, že to jako nedoskočím, tak jsem se rozjel úplně jako extrémně. Úplně z rohu prostě. Nejvíc jak můžu. A ty mi řekneš tohle. A je to hnusný, vymstilo se mi to. Dostal jsi za to karmu, jo? Myslím si, že jo, lehou to ještě to. Za ty kola. Ne, ale jako takhle. Já jsem nikdy Dodge Hanzo na ně nekoukal jako zblízka, jo. Okej. Okay. Nechci říct, že se mi líběj, ale v zásadě to není tak strašný. Dal bys si prostě na GLCčko? No to bych si nedal. Jako proč? Rozměr, víš co, nedělej takže se. Takže když tě seženu v rozměru na GLCčko, jak se dáš na GLC? Jako na jeden den? Ne, jako na rok. Jako, ne. Tak na sezónu, na jednu, jakoby, buď na letní nebo na zimní. Tak na zimní, ale na zuju je, až opravdu bude sníh. Ne. Normálně, jakoby v ten termín, kdy se má přesouvat, jo, tak tam je budeš mít a pak se necháš prostě do jara, až ten sníh nebude. Jasně. Co ty na to? To se mi úplně nelíbí. To se mi nelíbí. Jako... Asi bych to nedělal. A jako proč? Pojďme to nedělat. Jako tak nejsou hrozný, ale... No a tak co ti vadí? Víš co, já pojď prostě... Vem ho! Dobrý, vzal jsem ho. Tady to je znovu? Jo, ještě to proč to tady je znovu? Jo, úplně. Co fuck, kam jsem se to dostal? Aha. Taky jsem si říkal, že jsem zpátky... Au, dobře, plácla mě prostě větrná elektrárna. Jo, a jo. Jo, tady se musíš zase pro změnu rozjet hodně. Jo. Jo, že to není jako zadarmo. Že by ti to jako prostě prodalo. Takže prostě, když je koupím na GLCčko, tak si je dáš prostě od toho, já nevím, od podzimu do začátku léta. Jo, to asi ne. Víš co, já nerad ničím ty gumy a prostě já nasazuju gumy, až je opravdu nutnost mít ty gumy. A kde je podle tebe ta nutnost? No, tak když vidím, že večer sněží, jasně. Tak... Tak si počneš ty kde? Tak ráno, tak nějak. A můžu se tě zeptat, nevymstilo se ti to už někdy jako v historii? Jakože bych někam nedojel kvůli tomu, že jsem neměl přezu to. Jo. Jako dojel jsem vždycky, asi, přemýšlím, asi si nevybavuju nic. Jako je to znát, ale naštěstí samozřejmě já jsem výjížděl... Neposlal jsi to nikdy tak... do škarpy kvůli letním kolům třeba nebo tak? Ne, nikdy, ne? Nikdy. Ne. Ne, ale znám jednoho pána, který se jmenuje stejně jako já. Jasně. Čistě náhodou. Jasně. Ty vole. Co se stalo teďku? Já jsem viděl, jak tam vybouchlo. Co se stalo? Dobrý, no. Znáš pána, který jsou stejně jako ty, ale nejseš to. Ano, nejsem to já, jasně. Ano. Je staršího data vydání. Jasně. A ten to udělal. Jo, takhle. Jo, takhle, už chápu. Už chápu. Rozumím. To udělal. Rozumím. A můžu se ptat ten pán toho staršího vydání.
Tak jakoby tvrdil, že jsou třeba ty zimní gumy zbytečný, nebo něco takovýho? No, něco takovýho, že když to má náhodou na všechny čtyři kola, tak k čemu? Jasně. Jasně. A naštěstí to nebylo tohle auto, takže dobrý. Ne, to je v pohodě. Ajaj. Jsem přímo za tebou. Okej. Okay. No tohle se podívám. Dostal ťavku podle mě? Ne, nedostal jsem. Nedostal. Čus, já jsem doskočil, až jsem nahoru. A to máš? Ne. Ne. A mám jít doleva nebo doprava? Dobrý. Doleva. Tady. Tak. Takže teď to bude doprava. Ty kráso, jo? Kámo. Dobře. Já úplně vidím... Chceš jít do kasína? Já vidím psychologii už jakoby tvůrců těch map a vzhledem k tomu, že od tady toho týpka jsme už jakoby pár map hráli, aha, tak už prostě chápu, jak uvažuje. První dal doleva, pak dal doprava a pak by čekal, že dáš zase doleva, tak prostě jakoby to musíš dát zase to stejný. A pak to je znova změna prostě, chápuš, uděláš jednu jakoby deviace oproti normálu a pak jdeš prostě standardně. Musíš přemýšlet jako autor té mapy. Jo. Okej, okay. To je jednoduchá mapa, kámo, naprosto, jo, ono... Jako je nepříjemný to auto, jak má málo výkonu, ale je to zase změna prostě aspoň. Právě, a změna je co? Změna. Změna je... Změna je většinou změna. Něco jiného, no. Jo. Ne, já to musím jít znova. Já jsem to pokazil. Okej. Okay. Okej, okay. Ne, ne! To jsem mohl vzít, to jsem mohl líznout. To jsem mohl prostě jenom šťouchnout. Dobrý. Tam nějaká ošklivost? Ne, ne, ne. Tady jsou jenom takové jako lehký skoky. Není to nic super náročného. Jo, a tady... Tady bude s tím krásným autem. Couvání. Couvání. Aby toho nebylo málo. A není to tak strašný jako? Není, není. Ty si myslíš ty velký rampy? Jo, jo. Rampičky. Kamo, fakt to zní jako kdyby ses přestěhoval prostě do pavilonu ptáků v zoo. To nejsou, kamo, já furt slyšet. Já nevěřím, že to jsou normální ptáci, to jsou papoušci. Ty tam máš, kamo, fakt, to by prostě žijou papoušci. Kam? To je slyšet, já myslím, že to už není slyšet. A to nevadí, to je, mě to líbí prostě, já se cítím. Jako... Cítíš se, že jsi jako v přírodě. Absolutně, prostě. Kamo, tak... Přírodní skill test. Yes. Teď prostě, no. No, to je jedno. Starý dobrý radary. Vadí mi, jak se tady ty věci opakujou jako stokrát. Ne! Jedna věc je hodně. Ne, kámo, tak to ještě nevíš, co ti tady bude vadit. Okej, okay. Stále pokračuju pozadu? Ne, tady už nemusíš. Tady, jako, podle mě můžeš, když bys chtěl. Jako, kdybys byl takovej prostě masochista. Ale okay. Tady ty oranžové věci, když se na nich prostě zastavíš, tak jsi skončil. A nesmíš na nich okay. Ani přibrzdit moc. A já jsem teď... Dobrý, super. Tak jo. Tak jo, jedu, pokračuju. To je taková ta klasická opakovačka, jak prostě... Známe prostě tady toho autora. Ale ne. Prostě to dáš a ne. On to pak ještě zopakuje, jenom abys jako ukázal, že jsi tam nedostal náhodou, ale že jsi tam dostal, protože už to umíš. To je prostě jak... Ne, ne, ne. Kámo, tak teď to je potřebu šťouch prostě, prosím. Já tě šťouchnu, není problém, jenom vydrž. Bude mě ten šťouch stát jako reset? No to já ti to právě nedokážu úplně říct. Ale vyzkoušíme to. Já si myslím, že ne. Já si myslím, a že... Jo, Honzo, potřebuju šťouch, mrkni doleva. Dobře. Prostě všechny tady ty hrozný věci, které se tě snaží jako mentálně vydeptat a poškodit. Tohle je přesně naopak. Tohle je úplně přesně naopak. Tohle je těžký, jenom protože prostě... Dobrý, dobrý. Já už jsem se bál, že jsem se tam zasek. Tady je skok, nebo ne? Ne. Ne. Oh, ty krása, tak já jsem skoro uklous. Jako nepříjemným způsobem. Pojď z burgeru, na burger, na burger, na burger, na burger. Je to hodně burgerů, je to hodně... Je to takový přeburgerovaný. Okej, okay, dobře. Ale nic složitýho, co se děje? Nic. Ty na mě čekáš, tak jo. Tam je nějaký, je tam něco zrádného a teď jakoby jenom čekáš, aby se podíval prostě a byl škodolibej? Cože? Jo, ne, já jsem myslel, že čekáš prostě jako škodolibě, jestli zase tam do něčeho nalítnu, jako minule. Ne, tohle bylo... Ne. Ježiši, já už vím. Tak už vím, proč to má 19%. Já jsem to jako udělal, že jako ha, jdem doletět do cíle, viď?
Tak už jsme doma, už jsme doma. Já jsem to, to se nezapomíná. Ne? Glidování podle mě není jako jízda na kole, to můžeš normálně zapomenout. A je to úplně v pohodě, že to zapomeneš. Asi jo, asi můžeš. Ne, proč? A ještě to je, kámo, našikmo. Ještě to je našikmo. Je to fakt hrozný. No. To je ono, hele, to je ono. Ne. Pojď. Já jsem najednou zatočil prostě od... Ty krásný, já tam taky. Jedeš. Ty tam jedeš. A pojď. Jsi tam? Ne, nejsem, nízko. Ne. Zatoč. Jo. Ne. Máš to? Let's fucking go. Hezky. A dal jsi to najednou, anebo? Jo, vrchem jsem to dal najednou. Okay. Zavadil jsem prostě o ten checkpoint, přelít jsem to a dostal jsem se tam. Tak tohle to bylo. Tady je bouřka. Co? Tady začíná bouřka u nás. Co to znamená? Jo, takhle! No. Jakože ti to zase omylem spadne, nebo co? No ne, fakt tady začíná bouřka, teď tady zahřmělo. Ty tak krása. Může se stát, že mi vypadne třeba elektrika, no. Kamo, víš, co by teď bylo hnusný, kdyby ten checkpoint, co tady je, takže by nebyl reálný, počkej. Kamo, ne, to počkej, ne, jenom to... prosím ani. Jo, dobrý, je reálný. Protože tady jsou pak jako věci, které jsou jako ještě pošklivý. Je tady takový radar, přes který ty se musíš bumpovat. Ale to už je jako sranda proti tomuhle, co jsme teď jeli. To už jako... To už jak se bumpneš sem, tak budeš v klidu. To už je jako joke. Tady musíš zopakovat třikrát, ale prostě jak říkám, to je jakože... To už je nic prostě. Nic. Pojď. Chyt se, dobrý. Tak to ne. Já jsem to přeletěl. Vohodně? Teď jsem viděl jenom stín, jak se tady myhnul. Pojď mě tam, ne! Tohle se musím dát třikrát. To mě fakt brutálně děsí. Jako já sotva vím, jak tady to dát jednou, jo? A jo, ono to půjde možná takhle ještě. To bude možná jednodušší. Že já využiju toho, když to bude ke mně, a tohle použiju jak skokánek, no jasně. OK, možná jsem to snažil dělat zbytečně složitější. Tak pojď. To jde ke mně. A jako skokánek, dobrý. Nice, dobrý, tak jo, jsem u cíle. Okay, hlavně mi to prosím neukončí. Ne, neboj. To bylo asi tak o 5,5 kilometru vedle. Hele, vydrž, já se tam stočím. Netlač na mě. Tak musíš až jakoby na konci města skoro mít tu otočku dotočenou. Jdu to tam střelit. Okay. Jdu to tam střelit, Pope. Oh. Jdu tě zbavit tvého trápení. Finále této mapy. Já bych ti to započítal, jakože jsi to dojel prostě. Tohle to bylo nepříjemný. Jakoby teďkon jsem Apollo 19. Popcorn letí prostě... na další SpaceX misi prostě, yes, místo je mimo. Já už letím za GTA 6 pomaličku. Tak jo, tohle to byla další těžká mapa s Popem. Díky moc a vidíme se příště. Čus. No tohle byl těžký glide, a jinak to byl celkem mapa byla v klidu, glide byl horší.